Jak mi obří ryba vymotala naviják, jsem vám ukázal v minulém díle. Byli jsme tehdy s Charlesem na moři, když mi velká barakuda překousla rybu při zdolávání na půl. Mohla to být ta stejná barakuda? Byli jsme to oba s Charlesem odhodlaní zjistit a tak jsme pokračovali v trolování. Podařilo se nám chytit ještě pár needlefish neboli jehlic zubatých. Tyto byly opravdu macaté a hned jsme je pustili zpátky do vody. Charles chytil i jednoho strawberry groupera a několik red snapperů, českých ňapalů a použil jednoho jako nástrahu. No kdo by odolal červené nástražní rybce? Barakuda rozhodně ne. Během okamžiku přišel záběr na špulku s vlascem. Je to taková specialita místních. Oni totiž nepotřebují rybářské pruty, stačí jim jen a pouze jejich ruce. Charles začal okamžitě rybu zdolávat a po pár minutách boje se u lodi ukázala krásná barakuda. Charles ji během chvíle zagafoval a večeře pro jeho rodinu je na světě. Nebyla to sice ryba, pro kterou jsme si ten den přišli, ale i tak to byl úspěšný den na vodě. Rozloučil jsem se tedy s Charlesem a už navždy budu vzpomínat.